Takže ahoj, vítejte u hry Hobo 4, totální válka. Takže dáme play. Zase náš krásný začátek, jako jsme se krekujou už na začátku, no to nevadí. Tento díl už se odehrává, že je to totální válka, protože už jsme hráli 1, 2, 3. A teď už to bude docela jako hodně těžký, nebo těžký. Pořád je víc a víc hledaný, teď už je hledaný i armádou. Takže armáda už ho hledá, jenomže Hobo samozřejmě se nedá. Už po nás házejí i granáty. Taky to bude, no. Už to není úplně nejlehčí. Já vždycky než... Musíme přestat zabíjet tím granátem. Tak. Paráda. Wow. To jsme ještě neměli. Dobře. Máme zbraň. Ten má ty granáty. Ten má granáty, ne. Už nemá granáty. Hajzle. Hajzle. Dobrý. No nic. Máme brokovnici, to je taky fajné. Tak. Paprčic, ne. V pohodě. Ne. Dobrý. Takže je to totální válka, už jsme všude hledaný. Je to jak kdybyste, já nevím co byli, o bazooka, no tak to je mega hustý. Budou tady jiný zbraně, úplně luxusní, třeba bazooka. Tak to je moc, hej lidi. Oh shit. Sakra, minul. Ale trefil jsem zase jinýho. Dobrý, tak jo. Je, tady máme kamaráda. To si děláte srandu, já si to myslel. A já tady nechal to zbraň, to ještě, že tady je. No, dobrý, vezmeme zbraň. Hej, čau, bum bum bum. Už je po něm. Checkpoint, máme checkpoint, takže to znamená, že jsme uložený. Kriminalita, že? No jo, známe. Ale to je tady vypadá, jak ten z toho horunak. Má takovou tu kovou, takový ty kovový dráty, víš to, co myslím? Já nevím, jak se jmenoval Freddy? Možná. Sakra, kam zdrnul. Paráda. A máme tady dokonce... Oh. Máme tady dokonce náš automat, který nám dá tu flašku. Dobrý, a teď co se mám zajít? Neměl jsi šance, babi. No, to bylo zbytečné až. Zase jaký šmejt. Není to tam ten, jak nosí toho báta, určitě je. Tak tebe nemůžu pustit. Je. Sorry. Bom. Ty to nedáš, kámo. O, dobrý. Máme už hodně těch, jakože tady těch výhod, to je pravda, ale zase jako když se mrknete, jaký oni mají zbraně a my máme zbraně, tak jako trošku rozdíl tam je, jako přeci jenom. Musíme zabít aspoň nějakého z toho zbraní. Takže my než... Dobrý, máme samopál, máme samopál. Dobrý, máme bazuku. Tady už není tam ten bum. Dobrý, ta bazuka je fakt úplně nehorázně luxusní. Bank, bank. Ježiši Maria, já se netrefil zas, kurva. Dobrý, dobrý. Tady asi nefunguje, že když hodíte, tak ty střepiny se asi rozletí, to asi ne, jako. Ej, můžete být kde chcete. Tak, vezmeme si brokovnici, už jsem z bazuky tak celý. Jo, ona tady, tahle ženská, dobrý.
do pečic. A to jsem nechtěl opravdu vůbec. Ale vybíjí se mě notebook, takže... To celá hra se mě nějak... Už jsem to vyřešil, nějak ta hra se mě celá pojebla. Ale už jsem to zase v pohodě. Takže checkpoint, úžasný, wow, všichni jsou rádi. No, a je to v háji, tak tohle už, to je trošku hardcore, jako. Trošku víc hardcore. Když sejmeme toho s tou bazukou, tak máme jakože prakticky to vyhraný, protože ta bazuka bere úplně brutálně mega moc. Je možná i mám jí. Ale já všechno vystřílím vedle. No, ať jsem to říkal, já jsem debil. Hoši, tak to jste neviděli. Tak tohle chci vidět, už si přežiju, jo. To chci vidět. Cože? Ono to má nějak moc životu. Dobrý, tady je nějaký takový sympatický pán, jako. Ale... Nesmím se zmát. Ty vole, já chci už to, checkpoint. Tohle nedám, jako. Hej, tak to je úplně v háji, kámo. Tak tohle si chceme dohrát, nebo chceme to dohrát, ale jestli tohle dohrát trošku jako... A je to v háji už. A už jsem říkal, jestli to není pryč, ono hovno. Tak to je úplně v háji. Ne, sakra. Já zničil to do prčic. No tak to. Já to zkusím znovu. Hoši, tak jsem zase na tom stejném místě, ale moc života mi fakt nezbylo. Což jako počká, to vlastně ještě než jsem u toho. Ale teď bude checkpoint, myslím. Ano, checkpoint. To je jedno, vrátil jsem se k vám už. Už mě to nebavilo. Nebo nebavilo. Mám celý život. Doufáme, nebo doufám. Ano, je to ono. Tyjo, tak to musím zvládnout teď. Nesmím se nechat zabít. Ne. Musím zabít nějakého toho bossa, nebo bossa, s bazukou. A tentokrát to nesmím udělat tak kretensky. Dobrý. Hej, wow, já to dal fakt. Wow. A bylo na čase. No. Myslím, že jsme se teda dostali... Moment, ono to není ono, to co jsem si myslel, myslím, že jo, ne. Co chceš? To nechci, tady. Ne. Vy paní, ty taky, šut. Prostě nemůžete nechat dál jít. Vždyť víte, že jste jinak. Budu v peklíčku i v nebíčku. Jen nechte si krásně dožít u popelnice a neserte. Fakt. Hej, ale ty mě pěkně sereš už. Ty taky už. Kolik jsi měl životu, sakra. Na žiši, kurňa. Hej, wow, tady ten mě teda bere úplně luxusně. Oh, to mohlo být checkpoint nějaký. Já se docela bojím jít dál. No, taky mám důvod, že jo. Takže tohle to bude docela hardcore, jestli to dám. Dělej. Ej, no tak to nevím, protože jako mě na ten život moc to není. Doufám, že tady to prostě není nebude.
Omlouvám se, vyplo se mi to špatně, no. No, špatně jsem si to vypadalo. Ale já teda jako se omlouvám. Stejně jak hned, jak to jsem to nějak stopnul, tak jsem asi po půl minutě stejně jak umřel, takže zabil nějaký tejpek, ale určitě jako ukázka prostě by to mohlo stačit. A myslím, že budete spokojení. Určitě se uvidíme u další hry Hobo 5 a to je s ufonama. Takže se těšte. Dejte like, odběr, komentujte a nepřestávejte dívat na moje videa. Takže děkuju a čau.